Slušovice na Zlínsku postihne už brzy velké propouštění. Ukončení výroby tu oznámil producent mléčných výrobků společnost Joplé. Ve Slušovicích byl dnes i redaktor Petr Zapletal. Petře, co je za ukončením výroby? Francouzský vlastník se rozhodl, že po 15 letech přestěhuje výrobu zpět do Francie. Tím hlavním důvodem je prý snaha o vyšší ziskovost této společnosti. Postupné stěhování strojů by mělo začít už během měsíce března. Ke konci května tento podnik nebo tato pobočka úplně zanikne. O práci přijde na 99 zaměstnanců. Vedení společnosti nechce tíživou situaci komentovat. Ředitel slušovické pobočky nám ale potvrdil, že propuštění dostanou vyšší odstupné, než ukládá zákon. Výpovědi se budou rozdávat už během měsíce března. Příliš sdílní nejsou ani zaměstnanci. Ti se tuto smutnou zprávu dozvěděli před pár dny, a to v pátek. Z ničeho nic. Ještě předtím jsme nevěděli nic. Taková schůze byla a tam to oznámili. Pro nás to byla vždycky ta jedna z pěti nejvýznamnějších firm, které tady na Slušovicku zaměstnávají lidé.